Dobrý den, chtěl bych se zeptat, zda se nějak posunula příprava parku u Klášterního hradiska. Viděl jsem studii, vypadá vážně nádherně. Právě tady tento velký prostor by se měl do budoucna proměnit v krásnou rekreační zónu pro Olomoučany. Kdy se tak stane a vlastně jak by mohla vypadat? Přiznám se, že to je jeden z takových mých velkých osobních i politických snů, protože Klášterní hradisko mám hrozně rád a nejenom proto, že jsem členem spolku za jeho obnovu a historickou ochranu. Podařilo se nám dojednat a připravit spolu s vojenskou nemocnicí projekt revitalizace a rekonstrukce té původní barokní zahrady, která vlastně neexistuje, skrytá za tu rozpadající se zdí, takže ten by se snad díky evropské dotaci měl začít realizovat už v letošním roce. Následně by měla být opravená právě ta historická barokní zeď. A mezi tím bychom chtěli dopracovat územní studii a investiční záměr, který by tuto lokalitu, kterou dnes využívají jako deponium technické služby, měl proměnit právě na zmíněný park s využitím dotačních titulů. Takže řešíme majetkoprávní vztahy, řešíme vlastně to, jak by to území mělo vypadat. Chceme, aby tady kromě nějaké cestní sítě, stromů, keřů, zelených ploch zůstala zachována také ta vodní plocha. Chceme to zakomponovat do celého toho konceptu Klášterního hradiska, protože i tato plocha je vlastně památkově chráněná nebo je pod ochranou památkové péče. A je to samozřejmě projekt na několik let, ale věřím, že v té konečné fázi z toho bude nádherný příměstský park. Dobrý den. V Olomouci se brzy zprovozní přes řeku Moravu nový most Rejnok. Ptám se, zda bude dostatečně zabráněno tomu, aby se nemohlo chodit po jeho vrchní ploché části ocelové konstrukce. Myslím si, že se najde řada nenechavců, kterým tohle nedá pokoj. Nechci ani domyslet následky případných pádů do kolejiště, vozovky nebo ohrožení chodců. Domyslel to někdo, nebo je to jinak? Tak pane primátore, máme tady jeden takový praktický dotaz našeho diváka, ale já věřím, že město na tento možný nešvar taky myslelo. Samozřejmě, už jsme se s architekty, když ten projekt vznikal, bavili o těch možných rizicích, že to je první věc, kterou každého napadne. V těch spodních částech konstrukce budou umístěné takové kovové svařence, kterým se začalo říkat ježci, a kteří by měli upozornit na to, že to je opravdu zábrana a že se na ten most nebo na tu konstrukci lézt nemá. To, že asi nedokážeme zabránit tomu pokušení, je stejné jako vysvětlovat někomu, že nemá šahat na dráty vysokého napětí, nemá lézt na památku Nejsvětější Trojice a podobně. Prostě stát se to může, celá Masarykova ulice je pod kamerovým systémem, takže samozřejmě i tato část bude kontrolována a já věřím, že lidé mají zdravý rozum a že to riziko, které by bylo spojené s tím pádem, nebudou zbytečně podstupovat. Čas prověří, koho bude napadat les na tohoto zábradlí. A to je z dnešního pořadu všechno. My se na vás budeme těšit opět za týden a do té doby se mějte hezky.